Tak dobré ráno, vítám vás po dlouhé době u dalšího videa. Teď jsme měli takovou týdenní pauzu, protože to bylo docela hodně. Moc vám děkuju, tyjo, za ty komentáře, za ty lajky, za ty počty slednutí. Je to fakt neskutečný, jako vůbec jsem to nečekal. Takže za tohle vám rovnou chci hned poděkovat. A když jsme u těch komentářů, tak měl tam jeden kluk zajímavý komentář, jestli bych to mohl jako porovnat, ty auta, jako Volvo, jak se s tím jezdí, a takže porovnáme, jak se jezdí s Volvem. Jezdil jsem ještě se Scanií, jezdil jsem ještě s Manem a s Mercedesem, takže jako nejezdil jsem třeba s DAFem, takže ani s Ivekem, takže si porovnáme, co třeba mě se na těch autech líbilo, co ne, v kterém autě bych chtěl radši jezdit ve dvojce, jak je ta kabina přizpůsobená pro řidiče, protože jsou i auta, třeba jako Volvo, ve kterém bych třeba ve dvojce jezdit nechtěl. Takže o tomhle si popovídáme, teďkom pojedeme na hlubokou, ale my si o tom popovídáme až skoro ke konci videa, až pojedeme do Tábora. Takže až budeme na dálnici, tak budeme mít pěkně čas si popovídat a to si řekneme až všechno, to si řekneme až pěkně na dálnici, tam bude čas. Takže jo, takže teďkon jedeme na hlubokou dát nějaký izolace na střechu a pak vám to postupně všechno odvyprávím, co budeme dělat dál. Takže já vás vítám u tohohle videa, čtvrtý video, začínáme právě teď. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Tak, tohle bychom měli hotový. Byla to taková jenom rychlovečka. Tak, teďkon si dojedeme naložit železo, nějaký Roxory. To nám budou nakládat věžovým jeřábem. To jsou takový ty, prostě klasický jeřáb, co máte na stavbách a takhle. Takže to si dojedeme pěkně naložit železo, tady si to takhle zatáhneme. To je nějaký defekt, nebo co se tu děje, sakryš? Na prasáka, nevím. Takže to si dojedeme teďko naložit. Ty krásu, tady se mi to zase nějak
vytáhlo ta bočkora. Takže to si dojedeme naložit pěkně na pohodičku. Pak tam musíme přeházet ještě nějaký 3 boudy. Takže to vymyslíme ještě, jak bychom to natočili. Teď vám zkusím dát takový trošku jiný záběr, ať to taky vidíte drobátko jinak. Zkusím dát ten širší, ještě jakoby širší úhel, víc jakoby toho rybího oka. Doufejme, že nás naloží co nejdřív, že tam je to vždycky tak jako minimálně na hodinu, takže doufejme, že bychom to mohli stihnout dneska drobátko dřív, protože tam máme, jak jsem říkal, ještě ty 3 boudy a pak musíme ještě pro boudu do Tábora. Máme 8:30, bychom tam mohli být, no. A budeme tam muset do Tábora zavolat, kde to vůbec je, protože já vůbec nemám tušení. Vítr fouká jak blázen dneska, je sice hezky, ale nevím, jestli to je vidět jako podle těch stromů, ale fakt fouká celkem dost. Je to takový nic moc. Ono potom, když zvedáte třeba něco lehkýho, ale jako by fakt širokýho, vám sem možná zkusím hodit jedno video, co se pak děje, když třeba se dělají dřevostavby, tak ty panely mají třeba kolem tuny a jsou fakt široký, že se do nich ten vítr opře, že to pak s tím mlátí jak blázen. Takže se zkusím podívat do telefonu a hodím vám to sem. A my teda teď už se zase blížíme do Budějovic, takže dáme střih a dáme rovnou nakládku toho železa. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. Tak, máme naloženo, trvalo to docela dlouho, 1,5 hodiny. Takže nic moc, popravdě. Čumí nám to skoro 2 metry za auto, takže na majáčkách. Takže nic moc, no, co vám budu povídat. Ale to si přejedeme jenom tady kousek. Bude to v pohodičce, že nejedeme nikam daleko extra. Ten tábor je nakonec zrušený, protože to mi volal taťka, že to udělá on. Takže to je zrušený. Takže asi si popovídáme potom, o co jsem vám chtěl vlastně říct, ty klady a zápory toho mýho auta, trošku vám ho ještě víc představit,
takže až zaparkujeme, tak bychom si o tom něco víc popovídali. Takže teď vlastně dojedeme jenom složit tohle železo, co jste vlastně viděli, jak jsme jako nakládali, a pak dojedeme převozit jenom 3 boudy a tím budeme my hotoví. Takže dneska to bude asi trošku kratší video, uvidíme, jestli se nám to protáhne tím povídáním, ale myslím si, že takhle kolem té půl hodinky je to úplně ideální čas. Koukám, že si dávají docela odstup za mnou auta. Ono je to na druhou stranu dobře, já tam sice mám jako praporek, mám tam vestu. Podle mě je ta vesta lepší než prostě ten červený praporek, že je líp vidět. Ať si prostě o tom říká, kdo chce, co chce. Takže to si myslím, že takhle. A ono v tom městě jako ne každý se tomu úplně věnuje, tomu řízení, si myslím. Ale fakt hrozně fouká, bylo vidět i na tom jeřábu. Ten jeřáb, jak je vysoko, tak ten vítr ho, dá se říct, jako unáší, jo? Že furt musí dávat jako páčku do protivětru, protože kdyby ten jeřáb vlastně jako nedrží tu polohu, jo? Takže tyhle ty věžový jeřáby to mají ještě horší než třeba já. Tak máme složeno, trvalo nám to tak 3/4 hodinky, si myslím. Teď jsem se snažil dovolat na ty boudy, na ten převoz, co máme převážet. Zatím mi to teda nikdo nezved, takže prostě tam pojedeme tím směrem a zkusím zavolat ještě jednou. A ty kráso, no tak ty máš taky ty blinkry jak lucerničky, ty vole. A dostali jsme teda místo toho tábora ještě jednu fůru do Třeboně, takže aspoň budeme mít časík si o tom trošku povykládat. Teď to byla celkem pohodička, ono jako
Nevím, jak je možné, že mě to prostě trvá 3/4 hodiny a oni, když to nakládají, tak jim to trvá 1,5 hodiny, ale jako, co už, nic s tím nenadělám. Co mi tady? Ty budeš couvat. V pořádku. Co to je taky za trest? Couvat sem všude, takhle do těch uliček. Tak, krásná práce, jedeme. Tady se dáme do pravíčka. No nic, tak já teda jdu zkusit za to volat ještě jednou. A uvidíme, no, doufám, že nám to zvednou, že na nás budou mít náladu. Tak, věci se trošku změnily. Neujeli jsme ani 2 kilometry a všechno jinak. Pán mi to nebere, teď mi to dokonce vytíp. Takže si uděláme teďkon tu Třeboň. A máme aspoň čas si teda popovídat tak nějak o tomhle tom autě a o těch autech, se kterými jsem jezdil, nějaký plusy, mínusy. Tak asi začneme u tohohle auta. Asi co už jako víte, tak je to Volvo 500. Má to na to teď nějakých necelých 230 000. Mám to úplně od nového auta a mám to asi, no teď to budou, nebo teď to byly 4 roky, takže nějakých 230 000 za 4 roky, myslím si, že to je jako na ruku, je to docela dost. Je to 6x2, ta zadní náprava je zvedací, takže já když jsem prázdnej, tak ji zvednu, ale jelikož to auto prázdný má 18 tun, třeba na starších autech to šlo, že jste si něco naložili a mohli jste ji zvednout taky. Teď už to na těch nových autech nejde kvůli Evropské unii a kvůli přetěžování náprav. Takže ty krásu, pěkně, byl se mu to blejská. Takže kvůli Evropské unii a kvůli přetěžování náprav už třeba když máte naloženou jenom tunu, tak už tu zvedačku jako přizvednete jí, ale ona vám stejně spadne, jo? Třeba po, nevím, jakmile jedete víc jak 30 km/h, tak ona stejně sama spadne, takže je to zbytečný. Teď je zvedla, protože jsme prázdní. A takže prázdná váha 18 tun, můžu na to doložit 8, takže prostě jenom náklad můžu vést 8 tun na autě. Když mám vlek, tak vlek prázdnej váží 4 tuny a doložnost si myslím, že na tom je, teď si nejsem jistý, jestli 16, teda doložnost, jako celková váha vleku může být, si nejsem jistý, jestli 16 anebo 18 tun, takže na vlek, jo 18, protože na vlek můžu teda naložit 14 tun, takže dohromady můžu vést nějakých 22, jestli se nepletu, 22. Ty kráso, těžká matika teďkon, jo. 24. Jo, 24 tun můžu vést. Ten vlek prostě se může dát víc. Je to automat samozřejmě, nebo samozřejmě, no dneska už jsou většinou automaty. Jako ta 6x2 je to dobrý jako na silnice, ale v terénu, nebo prostě jakmile zajedete někam na mokrou trávu nebo cokoliv, tak prostě se člověk nehne a musí přijet buď nějaký traktor nebo bagr a musí vás vytáhnout. Teď je naštěstí hezký počasí, je všude sucho, takže je to v pohodě. Takže je to v pohodě, ale jakmile někde prostě zaprší a do bahna nebo něco, tak to je velký špatný. Jo, takže vlek, když se k tomu vrátím, tak Schwarzmiller. Ruku na to mám 33, tadyhle od Kuna, Palfinger. Má to 8 výsuvů a materiál, co má 700 kg,
dokážu dát 21 metrů od auta. A to jsem vám myslím, že dával v prvním videu ten graf, takže kdybyste někdo chtěl, tak se můžete podívat úplně na první video, tam i ten graf je, jak jakoby dokážete dát těžké věci daleko od auta, protože vlastně čím to dáváte dál, tím je tam větší páka a tím míň kilo tam dokážete dostat, jo? Takže třeba já u auta bych měl dokázat zvednout 6 tun s touhle rukou. A když se teda podíváme ještě teda něco, já nevím, k tomu interiéru, tak tohleto jak je hnědý, všechno, támhleto ty sloupky a tohleto, tak to není originál, to jsem si dělal sám. Ono to jako není těžký. Vlastně akorát, kdo by to chtěl třeba dělat, tak to prostě úplně v klidu za víkend zvládnete udělat sami. Já jsem to taky dělal sám. Nikdy jsem to předtím nedělal. Vemete koženku a no, vám to ukážu tady na volantu. Prostě třeba volant prostě sundáte takhle, to není těžký. Vemete koženku a takhle si to ořežete a nalepíte to, jakoby podlepíte tyhle ty vnitřní strany, takže kdybyste chtěli to potom sundávat, kdyby třeba šéf to tam nechtěl mít, nebo prostě kdyby vám to šéf zakázal, že kdyby se náhodou to auto prodávalo, abyste to dali do původního stavu, tak vy to odlepíte vlastně tady a ta strana, vlastně ta pohledová, tak to nebude vidět, jo, že tam někdy něco bylo. Tak já to tam vrátím. Snad. Teďkon. Třeba jsem si zase vymyslel věc. Ty krás. Je. Sakra, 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 sakra. Dobrý. Dobrý, je to tam. Tak, jo, takže prostě takhle je to udělané úplně všude. Myslím si, že tady jsou nějaký 3-4 šroubky, abyste tohleto vyndali. Tohleto se dá prostě vyndat jenom, že za to vezmete. Tamhle ten podhled, já nevím, jestli to je jako vidět, tak tenhle ten podhled, tak to je to samý, prostě akorát za to vzít a vyškubnout. Nemusíte se bát, jakoby, že byste tam něco utrhli, protože neutrhli, tam to takhle prostě je dělaný a potom to tam zase, jako jsem to dělal na tom volantu, tak to tam zase vrátíte. Takže nemusíte se bát, že byste prostě něco utrhli, jo. Samozřejmě jako ne, že za to vezmu jak blázen, ale s troškou jako opatrností. Takže kdybyste někdo, kdo jezdíte na Volvu, já nevím, ta koženka stojí metr, já jsem to kupoval asi za 150 korun metr. Myslím si, že když nevím, kolik vám na tohle může stačit, třeba i kdyby jako hodně přeženu, tak třeba 8 metrů. A takže si myslím, že do 12 stovek dokážete si udělat prostě takovýhle interiér v kamionu, jo. Nemusíte si tady dělat nějaký, nebo nemusíte to někomu dávat, kdo vám to udělá za XY tisíc. A když to nepotřebujete nějak jako úplně extra, a ona ta koženka jde prostě, já vám to ukážu, že je taková natahovací, jo, že prostě ono se to pěkně se to vypne na tom. Takže fakt, nevím, prostě fakt stačí víkend. A když se teda podíváme na to, co mi třeba na tomhle tom autě vyhovuje a co mi třeba vadí, tak začnu těma nevýhodama, což jakoby jich moc není, ale třeba co mi vadí na tomhle autě, tak já mám elektrický posilovač řízení, jo, což znamená, že prostě když budete chtít, tak takhle jedním prstem dokážete zatáčet. Jo, prostě je to fakt úplně v pohodě. Ale jakmile stojíte na místě, tak
prostě nezatočíte. A je to tím, že všechno těžký na tom autě sedí na té přední nápravě. Takže co se týče kabiny, motoru a i ta ruka vlastně, jak je hned za kabinou, tak většinu, nebo ne většinu váhy, ale velkou část, tak prostě sedí na té přední nápravě. A jak je to těžký, tak na místě se nedá zatáčet, jako rajdovat. Což je blbý. Musíte fakt jako malinko popojíždět a pak to jde. Jo, což je třeba blbý, když couváte s vlekem a potřebujete si zarajdovat na místě, tak je to takový nepříjemný. No, dá se na to zvyknout, ale je to kolikrát dost otravný, když potřebujete fakt někam úplně na centimetry zajíždět do brány nebo takhle, tak to není úplně ideální. A jinak na Volvu, já nevím, no, asi mi tu jako úplně nic, co by mi fakt jako třeba štvalo, tak není. Možná, tak co, tak je ouzká postel. To je jako třeba pro lidi, co jezdí mezinárodku s Volvem, tak mě sere ta ouzká postel. Co třeba jsem jezdil, ale to si popovídáme ještě asi jako potom, ty rozdíly v těch značkách. Tak asi ta postel jakoby není moc široká, ale jako já v tom spím i kdyby jednou za měsíc třeba, jo, že prostě jedu nikam daleko, tak se v tom vyspím a ráno složím a jedu zpátky. Není to na nějaký jako velký spaní nebo přežívání v tom autě, taky mám prostě nízkou kabinu. A takže asi nic jiného mě fakt nenapadá. A když si vezmeme ty plusy, tak třeba se mi líbí, jak je ta palubovka jako rovně, že tu fakt máte místo. To si jako nevybavím v žádném autě. Nevím, jako ono to ve finále jako nepotřebujete, jo, ale třeba když byste se chtěli najíst nebo něco, tak si prostě sednete ke spolujezdci a položíte si to normálně, jako že to máte jako stolek. To mi přijde fajn. A co jsem jako jezdil předtím s autama, tak byla Scania. S tou jsem jezdil asi 14 dní, takže jakoby úplně objektivní názor na to mít nemůžu, ale co jsem tak chytil za těch 14 dní vám povím. Pak jsem jezdil asi 4 měsíce s MANem, ale ta Scania a ten MAN byli tahači, jo, takže to je trošku zase něco jiného. A protože třeba ta souprava se při jízdě chová trošku jinak, jo, jak máte kola dál od sebe a je to prostě delší, tak to třeba není tak uskákaný. Já ještě ke všemu mám celý auto na měchách, takže i to je jako pohodlnější, že když zajíždíte i třeba někam na stavbu, tak si to celé auto zvednete, jo, že nemusíte, měl jsem tam i talmy, ale prostě na těch stavbách, jestli někdo třeba jezdíte nebo tohle, tak asi chápete, jak to tam vypadá. Takže i když to auto zvednete, tak je to kolikrát prostě málo a tu talmu někde buď utrhnete, nebo prostě stává se to. Ty jedeš kam? Že brzdíš? Dobře. Takže to se stává, no. Ale když to máme teda od začátku, jo, tak já bych třeba, začneme, jezdil jsem Mercedesem MP2, byla to 540 V8, ano, i Mercedes dělal V8 a to bylo vlastně moje úplně první auto, se kterým jsem jezdil. Bylo to, jako já na to auto hrozně rád vzpomínám, sice to nemělo měchy vepředu, mělo to silnější ruku. Hodím vám sem teď nějaký fotky toho, jak to auto vypadalo. A bylo fakt super, až na to, že to úplně na hovno řadilo. Vůbec to nejelo. A žralo to jak tank. Takže jsme to měli asi rok a půl. A pak se to prodalo. A mezi tím se čekalo na tohleto Volvo. Ale jelikož jim to trvalo díl, než jsme mysleli, tak já jsem šel, abych nebyl doma,
tak jsem šel jezdit přes zimu mezinárodku a právě jsem začal na Scanii, na 450 Next Genu. S tím jsem jezdil 14 dní a jakoby ve dvojce, což můžu říct, že ve Volvu bych ve dvojce jezdit nechtěl. Jo, protože je tam hrozně málo místa na tom spolujezdci a prostě obecně je v tom Volvu, myslím si, že méně místa než v té Scanii. Myslím si, že ta Scania má asi možná hezčí interiér, i možná i to zpracování, jako třeba když to vezmu, tak když vemete za dveře a bouchnete s dveřma, tak ta Scania už to má skoro jak v osobáku. Jo, takový ten zvuk prostě pěkný, že to má jak v osobáku. U Volva to tolik není. Jo, takže u té Scanie jsem jezdil ve dvojce a musím říct, že ta 450 motor super, krouťák taky jako si myslím, že je lepší než u toho Volva. Převodovka, jako spousta lidí řekne, že je ve Scanii lepší, já úplně nevím. Asi možná jo, ale fakt jako úplně neznatelně. Je tam prostě u té Scanie je líp vyřešen to místo u spolujezdce, jo? Že na ty, když se jezdí prostě ve dvojce, tak si myslím, že to je ve Scanii pro dvojkaře udělané líp. Já bych, kdybych si měl vybrat, jestli bych jezdil ve dvojce s Volvem nebo se Scanii, tak určitě bych chtěl tu Scanii do dvojky, jo. Když si vezmeme toho MANa, tak jako zvuk motoru úplně trága. Převodovka si myslím, že je to něco mezi tím, co jsem jezdil s tím Mercedesem a teďkon to Volvo, jo, je to takový něco mezi tím, ale spíš je to k tomu Mercedesu jako špatný. Ale musím zase říct, že v tom MANu bylo hodně místa, jo. Nejezdil jsem třeba s DAFem, teďkon, co je ten novej DAF, tak to je jako, myslím si, že je místo pro řidiče vevnitř. Viděl jsem to na srazu ve Strakonicích vevnitř a musím říct, že to je masakr, kolik tam je místa. Že vlastně máte širokou postel v tom DAFu a ještě vlastně mezi sedačkou a postelí je mezera. Což mi přijde, a to nebyla ta největší kabina, jo, takže což mi přijde fakt jako super. No a takže jako MAN ve finále nebyl tak špatný. Když si zase vezmu, ale někoho by zajímalo třeba audio v těch kamionech, tak musím říct, že na předních příčkách je Volvo i Scania. Ty mají jako audio fakt boží, i jako v základu. U MANa je to trága, úplně nejvíc průser a myslím si, že Mercedes byl něco mezi MANem a něco mezi Volvem. Jo, že to tam bylo takový, ale zase musíme brát v potaz to, že ten Mercedes byl rok, já nevím, 2008 třeba, jo, že to bylo starší auto. To nebylo nic novýho. Kdybych jezdil v Nitro a jezdil bych sám a vracel bych se každý den domů, tak bych si vzal Volvo. Kdybych jezdil v Nitro, třeba spal bych v tom jednou, dvakrát do týdne, tak asi i tak bych si to Volvo vzal, ale jakmile by se jezdilo tak, že byste do toho v pondělí sedli a v pátek nebo v sobotu byste přijeli domů, že byste v tom spali celý týden, tak Volvo určitě ne, jakoby ve dvojce, protože kvůli té posteli a kvůli obecně tomu místu tady, protože já nevím, no, jestli je to třeba i tou nízkou kabinou, co mám já, tak prostě bych to nechtěl, to auto, jakoby, aby se s ním jezdilo každý týden. Nejel jsem ani v tom novém Mercedesu, v Ivekách a v tomhle jsem prostě nejel. Mám zkušenost jenom s těma 4 značkama, s těma konkrétníma autama.
takže o tom můžu mluvit. Nebudu tady říkat o ničem, v čem jsem nejel, že to je špatný nebo že to je dobrý. Prostě takhle to je. Kdyby vás ještě nějaké otázky zajímaly ohledně třeba mýho auta nebo o těch autech, co jsem měl předtím, kdyby vás prostě zajímalo nějaké jako podrobnosti, tak mi je dejte vědět do komentářů. My už za chvilku budeme v Třeboni, takže to si ještě dáme videjko. A pak se zkusíme dovolat ještě na to přemisťování těch 3 buněk. A uvidíme, no, jestli to teda dneska vůbec budeme dělat, protože mi to pán típnul. Teď jdeme nakládat boudu, povezeme ji do Budějic a po cestě zpátky si zase něco řekneme. Tak, boudu máme naloženou, fouká jak bejka. Tohle zavřem. Tak to máme naložený, kurtovačka proběhla. Tak. A frčíme. Teď se tady musí dostat, já teda musím vycouvat. Tak, vycouváme. To já nevím, jak se tady odsaď dostaneme. Páč jsme jakoby v protisměru, ale ono se sem jako jinak zajet nedá. Dáme si majáčky, jenom aby nás nikdo nepřehlíd. Jo, já jsem posledně jel jako tudy, no. Tady takhle. Takhle si to tady malinko přejedem. Tak. Dobrý. No a tamhle už se otočíme a bude to cajk. Takže to byla rychlovečka, jenom taková nakládka. Já jsem tam vez. Musíme prostě tudy. Ty krás, tady už to pěkně rozjebali. Tak. A furt nevím, co s těma boudičkama, no. Stále nikdo nedal vědět. Asi to za stolik nechvátá. Tak. 1:45, sakra, čas oběda. My bychom si tady mohli zastavit v Penny a dojít si pro svačinku. Asi jo, asi to tak provedu. Takže si tady dáme kruháček, tamhle je Penny, tam si zastavíme, dojdeme si pro svačinku a ozvu se, až budu pěkně zase v sedle. Svačinka, jo. Tohle musím stlumit drabátko, ať mě tady nevyfakuje YouTube. Svačinka první proběhla. Rohlíček anglický, výborná věc. Kdo to taky feeluje, chci lajky všechny. A schválně,
teď mě docela napadla věc. Ten, kdo jezdí jako, děláte si jako doma svačinky, anebo jíte prasárny z benzínek a takovýhle věci? A jestli jíte párečky, tak mě zajímá, z jaký benzínky vám chutnají nejvíc párečky. Za mě jednoznačně Orlen benzina. Pak bych to viděl na párečky z Molky a pak bych to viděl na párečky ze Shellky. Ale jelikož my tankujeme na Shellkách, tak máme bodíky a máme párečky na Shellce docela zadarmíko kolikrát, protože že jak máte vlastně, když máte Shell kartu a platíte jakoby s tou Shell, já nevím, jak se to jmenuje, Shell Club Smart, nebo tak nějak, nebo to není to Tesco, nebo já nevím. No prostě, když máte tu kartičku, tak oni se vám tam přičítají body a vy za ty body potom, že jo, si tam můžete koupit třeba páreček nebo kafíčko a takovýhle. Takže by mě zajímalo, odkud vám chutná páreček nejvíc. A po případě i kafíčko, protože já si myslím, že kafíčko je nejlepší taky na benzíně. A zajímalo by mě váš názor, protože jsem se i setkal s lidma, kteří řeknou, že právě že na benzíně vůbec. Tak mi to hoďte mi to do komentářů, páč mě to fakt. Uděláme si takovej průzkum. Pojď, ano. Jedem. Takže jo. Já jsem si dal pěknou svačinku. Měli deli pistáciový za 10 korun, takže to jsem to tam prostě nemohl nechat. To je ňaminka a jdeme složit. A ještě jednu věc jsem zapomněl říct. Tak jak jsem říkal, myslím, že to bylo ve druhém videu, že pokud dosáhneme, tady už se válí popelnice, asi takový vítr tu je, že pokud dosáhneme 100 odběratelů, tak bude soutěž. Takže právě teď vyhlašuju soutěž. Moc vám všem děkuju. Máme prvních 100 odběratelů. A myslím si, že jsme říkali o samolepky. O řezané samolepky. Takže teď, kdo se bude chtít účastnit této soutěže, tak do komentářů chci, abyste mi napsali, co byste chtěli za samolepku. Jo, je to samolepka řezaná, jedné barvy. Říkal jsem, že udělám jakoby 2 na okna. Pokud nejezdíte, můžete si vymyslet jakoukoliv do 60 cm. Já někoho vyberu náhodně a vy mi napíšete, potom se nějak domluvíme na nějaký realizaci, upřesníme si nějaký podrobnosti, jak to budete chtít vyříznout a tak. Takže soutěž právě teď o samolepky. Kdo budete chtít, napište mi do komentáře, jakou samolepku byste chtěli a já vyberu 2 z vás a těm se ozvu pod komentář a doladíme detaily. Jo, takže moc krát vám děkuju, mám z toho šílenou radost, moc si toho vážím a já jdu na druhou svačinku. Zatím jdeme na Tojky, tam to složíme tu boudu a uvidíme, co budeme dělat dál, jo? Takže moc krát vám děkuju a my pokračujeme. Ty krás, tady je to vyfrézovaný. Dobrý, tak snad už nás nic nepřekvapí a jdeme na skládání. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Tak, konečně nám to pán zvednul. Takže jedeme přesunout ty boudy. Tyjo, co to je? Supra? No, vypadá to, že jo. Stará Supra. Takže jedeme konečně ještě přesunout ty 3 boudy. A máme to dneska kompletní. Ale fakt fouká vítr jak blázen, jako je to... Pak když se takhle sundávají ty boudy nebo něco se skládají, tak se do toho ten vítr opře a nic moc teda vám povím. Takže my to teďko máme nějakých, myslím 10 minutek třeba, jenom zase přes Budějce. Ty kráso, tady to je masakr. Se koukněte jak ty stromy, jak to s nima háže. Takže jdeme na věc. I can't find my way back to you till you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone until you find your way back home. Find your way back home. Don't let me drown. Don't let me drown. Don't let me drown. Until you find your way back home. I can't regret leaving you alone until you find your way back home. Tak jo, jak jste viděli, doufám, že jste viděli, jestli se to všechno nahrálo, tak máme hotovo, pohodička, 2:30, dneska dřív než normálně. Já jsem spokojený,
Doufám, že jste spokojení i vy s novým videem, 4. Doufám, že na ní budou takový ohlasy, jako byly na ty předešlý 3. Já vám moc děkuju. Ještě jednou připomínám, kdo bude chtít soutěžit, napište do komentářů, co za samolepku byste si přáli vy. A já 2 z vás vyřadím. Rozhodně. Tak 2 z vás určitě nevyřadím, ale vyberu a s nima se pak domluvím, jak si to pošlem a jaký barvy a tohleto. Jo, takže moc krát děkuju všem, kdo dokoukali až sem. A dejte mi vědět do komentářů, jak se vám to líbilo a co chcete za samolepku, takže díky moc, mějte se krásně a kdo nemáte odběr, dejte odběr, protože budou další soutěže, jak jsem říkal v předchozím videu, takže máte se dál na co těšit. Mějte se krásně a zase někdy ahoj.